stříbrný gentleman roku 2022. Jak se cítíš? Je to neskutečný pocit, jako nečekal jsem to. Prostě nevím, já nevím, co říct. Je to prostě neuvěřitelný. Jak s tím titulem do budoucna naložíš vlastně, jak ho budeš užívat jako stříbrný gentleman 22? Rozhodně fotku na Instagram. A jako tak zahřává to na srdíčku, tak budu se rozhodně chlubit, jako vážím si toho. Myslíš si, že trošku pomohla tvoje volná disciplína, popřípadě jaká byla, jak dlouhá byla ta tvoje příprava na ně? Já si myslím, že volná disciplína pomohla hodně, protože ta harmonika prostě má kouzlo. A upřímně se přiznám, že jsem jakoby se na to kouknul včera. Protože já na tu harmoniku hraju od 7 let, takže jsem jako trošku byl jako jistý, že jako se to naučím za ten den. Stříbrný gentleman České republiky 2022 získává finalista číslo s číslem 1. Martin Uhlíř. Mnoho lidí by mohlo říct, že jsi hodně mladý gentleman, ale když by se nějaký třeba i starší nebo stejného věku gentleman chtěl přihlásit, co pak bys jim sdělil za nějakou zprávu, proč by to zrovna měli oni udělat? Já si myslím, že to není o věku, je to o tom, co člověk chce a čeho chce dosáhnout. Je to prostě o tom chtít a trošku zabojovat.